Krásný den, já bych vás chtěla přivítat po zajímavé přednášce o sportovní výživě. Na přednášce, která je určená pro nás takový trošku línější vegany, kteří chtějí prostě jenom přežít ve zdraví na trávě. Jsem Eliška Selinger, jsem studentka 4. ročníku všeobecného lékařství a připravila jsem si pro vás takové jako krátké povídání o výživě. Vzhledem k časovému limitu se zaměřím především na takové ty rizikové faktory veganské stravy. Konkrétně se lehce povím něco o proteinech, o tucích, z vitaminů se podíváme na B12, kyseliny listovou, vitamin D a z minerálu na vápník a železo. Samozřejmě to nejsou všechny věci, které musíme ve stravě přijmout, ale jsou to takové hlavní věci, které nám můžou dělat trochu problémy. Na závěr se v krátkosti zmíním o tom, co si počít s veganskou výživou v nemocnici, když se tam náhodou dostanete, a pak vám nechám nějaký ten prostor, abyste mě mohli ničit svými dotazy zvídavými. Některé věci se možná budou malinko opakovat s předešlou přednáškou, ale pokusím se to udělat pokud možno co nejzajímavější, ať je to k užitku. A začneme tady proteiny. Je mi jasný, že každému, kdo je vegan aspoň týden, se při slově a co bílkoviny nárazově zvedne adrenalin a začne se rudnout jako před očima. Ale přesto bych se na ty proteiny malinka to podívala, minimálně proto, že se o nich budete muset prostě často bavit se svým okolím, které se vás na ně bude ptát, jakmile se dozví, že něco nejíte. A jak už bylo zmíněno, proteiny nejsou zas až takový problém ve veganské výživě, jak si spousta lidí myslí. Proteiny naše tělo může spálit nebo použít jako zdroj energie, kterou potřebujete úplně stejně na to, když běháte maraton, jako když se doma válíte na gauči u Cowspiracy, zatímco vaše buňky aktivně přesouvají jonty po membráně a udržují celkové jako stálé vnitřné prostředí, abyste nezemřeli do konce dokumentu na jeho rozvrat. Proteiny chemicky nejsou nic jiného než takové dlouhé řetězce aminokyselin, takových jednotlivých pospojovaných jednotek. Pro vás je důležité, aby tělo do sebe dostalo všechny ty aminokyseliny, které potřebuje na vytvoření svých vlastních řetězců. Takže tělo je v zásadě úplně jedno, v jakém pořadí ty aminokyseliny jsou pospojované ve vašem falafelu, pokud tam budou všechny ty aminokyseliny. Ve chvíli, kdy vy nějakou stravu, která obsahuje proteiny, polknete, vaše žaludeční šťávy a další trávicí šťávy ji rozloží na ty jednotlivé jednotky, ty se vstřebají a z nich si to tělo sestaví už, co je mu libo. Problémem rostlinné stravy není ani to, že by v ní obecně nějaká aminokyselina chyběla, ale jak už bylo zmíněno právě to, že ne ve všech rostlinných potravinách jsou ty aminokyseliny zastoupeny tak moc, jak by se nám hodilo k té výživě. A to je důvod, proč je důležité nejíst pouze jeden druh jídla, například jeden druh fazolí permanentně do kolečka, ale je dobré mít tu stravu pestrou a k tomu falafelu si vzít třeba i pita chleba, protože obecně obilniny a luštěniny mají to aminokyselinové složení takové, že se vzájemně doplňují. Samozřejmě zdrojem jsou i ořechy a malé množství bílkovin obsahuje i zelenina, ale to množství je opravdu minimální, jo? Takže nějaký hlavnější, lepší zdroj těch bílkovin je v té stravě nutný. Je potřeba si uvědomit, že gorila sice přežije na listí, ale toho listí sežere několik desítek kilo denně. To tady asi nikdo dělat nebude, takže přeci jen by to chtělo něco výživnějšího. Jsem si se udělala takové poznámky, protože jsem docela sklerotik. Další složkou výživy, která je docela důležitá, jsou tuky. Pořád ještě trošku panuje představa, že tuky jsou jenom jakási pasivní výplň, na kterou se dá postavit pivní půl litr v případě, že si ji napěstujete hodně. A tahle představa už je dneska mylná. My víme, že tuková tkáň je velmi aktivní, syntetizuje pro nás hormony a další působky, které nám pomáhají regulovat tělo. A z toho důvodu nemít žádný tuk je úplně stejně špatné, jako toho tuku mít hodně. A my si ten tuk taky potřebujeme do sebe dostat v té stravě. Ne mnoho, ale dostat. A dost záleží i na tom, jaký druh tuku do sebe v té stravě dostáváme. Tuky, nebo hlavní složkou tuků po chemické stránce jsou takzvané mastné kyseliny. Ty dělíme na takové dvě velikánské skupiny, nasycené mastné kyseliny a nenasycené. Obecně platí, že tuky, které jsou tuhé, což může být máslo, stejně jako palmový nebo kokosový olej, obsahují vysoké množství těch nasycených mastných kyselin a naopak tuky tekuté mají hlavně ty nenasycené. Podle současných výživových doporučení bychom měli jíst hlavně ty nenasycené, to znamená tekuté oleje.
Úplně asi nejlepší takhle pro bazální doporučení třeba řepkový nebo olivový olej, který mají optimální poměr mastných kyselin, které máte v ten den přijmout. A naopak ty nasycené mastné kyseliny bychom se měli snažit ve stravě spíše omezovat, pokud nám záleží na našem zdraví. A upozorňuji, že když mluvíme o omezování nasycených mastných kyselin, tak tím myslím nasycené mastné kyseliny z živočišné stravy stejně jako ty rostlinné. Jo, neplatí, že protože je tu rostliny, tak je automaticky v pohodě, zdraví a není problém. Bohužel ne, v současné době se zdá, že právě nasycené mastné kyseliny jsou zodpovědné za zvýšené riziko aterosklerózy a dalších věcí, které se dlouhou dobu předepisovaly hlavně cholesterolu. Takže tohle neplatí. I jako vegan si můžete způsobit aterosklerózu, pokud budete jíst jako špatné tuky v uvozovkách. Tak, od těch tuků to je asi v zásadě všechno, takže se přesuneme asi k vitamínu. A první vitamin, který s tuky docela souvisí, tak je vitamin D. Vitamin D je docela zvláštní, protože svojí funkcí se spíše podobá hormonům než vitamínům. Za prvé kvůli funkci, protože on nám pomáhá regulovat metabolismus vápníku v těle, a především i proto, že si ho naše tělo umí syntetizovat samo, což neplatí pro ty ostatní vitamíny. A tělo si syntetizuje vitamin D v kůži, v případě, že se dostane ke slunečnímu záření o vlnových délkách 290 až 310 nanometrů, úplně konkrétně. Zní to skvěle, ale má to dva takové docela podstatné háčky. První je, že tohleto potřebné záření o těch vlnových délkách v podstatě není v našich přítomných podmínkách přítomno během zimních měsíců. Jinak řečeno, přes zimu jsme my všichni, ať už vegani nebo nevegani, závislí na tom, co jsme si naškudlili přes léto. A druhá taková jako trošku zrada v dnešní době je to, že abyste si mohli něco naškudlit přes léto, tak na tom sluníčku musíte přes to léto bejt. A když se zamyslíme nad tím, jak v dnešním století tak jako žijem, kdy ráno vstanem, zalezem do metra, vylezem v kanceláři, tam jsme do večera a zase zalezem do metra a domů, tak je to docela problém. V konvenční stravě se jako a ve vegetariánské se jako zdroj vitaminu D trochu dají použít mléčné výrobky, ale taky to není žádný zázrak. Takže se obecně hovoří o tom, že naše česká populace je ve vitaminu D spíš deficitní, než jako, že by měli všichni nějak navrch. V rostlinné stravě je to ještě o to větší problém kvůli tomu, že rostlinné zdroje vitaminu D v podstatě neexistují. Takže my jako vegani jsme plně závislí na tom, co si necháme nasvítit v té kůži na tom sluníčku. Z toho důvodu doporučuji každému zvážit jako racionálně, jestli opravdu tráví na tom sluníčku tolik času, že by si to risknul a ten vitamin D nedoplňoval. Nedoporučuji nedoplňování u těhotných a kojících žen a u vašich dětí, zvláště pokud kojíte nebo jste těhotné v zimních měsících, protože v takovém případě se na tom, co si vytvoříte za ten vitamin D, závislí nejenom vy sami, ale i vaše dítě. A je to i důvod, proč se třeba vitamin D suplementuje u malých dětí i u konvenčně se stravujících lidí, protože víme, že toho vitaminu D moc není a je zbytečné způsobit si zdravotní problémy kvůli tomu, že jste ho nejedli v dnešním století, kdy není problém ho získat. Vitamin D je součástí veganských multivitaminů, asi všichni znáte VEK1 i nějakých dalších. Dají se zakoupit i přípravky z rostlin D2 vitamínem, v dnešní době není problém sehnat fortifikované potraviny, sojová mléka, pudinky, možná i nějaké další, které jsou vhodné pro vegany a můžete je používat jako doplněk stravy. Vitamin D je, jak jsem říkala, důležitý hlavně pro metabolismus vápníku, kdy zvyšuje jeho vstřebávání. Jinak řečeno, pokud vy nemáte vitamin D, tak i když budete jíst dostatek vápníku, můžete mít problém s vápníkem. Takže dát si na to malinko pozor a fakt se jako zamyslet nad tím, jestli jste schopný to splnit nebo nejste schopný to splnit. Ty doplňky nejsou drahé, stojí to pár korun, takže tahle by neměla být překážka a de facto jenom čistě jako o naše vědomí, tak říkajíc. Takový jakoby veganský evergreen je vitamin B12. Diskutuje se to pořád, diskutuje se to stále. Vitamin B12 funguje v těle jako takzvaný donor metylových skupin. To asi tady moc lidem neřekne, v podstatě jde o to, že metylové skupinky semotamo potřebujeme někam připnout, aby fungoval nějaký enzym nebo aby jsme si vytvořili nějakou aminokyselinu. Hlavně ta B12 je potřebná pro degradaci nějakých poškozených starších mastných kyselin a pak také pro obnovu kyseliny listové, která je spotřebovávána třeba při tvorbě našich krvinek. Problém je v tom, že když tu vitamin B12 nemáte,
tak ty mastné kyseliny se neumí degradovat a v tom těle se začnou hromadit. A jakmile se začnou hromadit, může se stát, že se vám uloží do vašich nervových buněk, do jejich obalů a podobně a v tu chvíli ty nervové buňky nemohou fungovat správně a ty nervová spojení. Je to důvod, proč se u deficitu vitamínu B12 nebo jeden z důvodů objevují právě neurologické příznaky, lidé popisují mravenčení, pocit chladu, stuhlost nebo nějakou ztrátu citlivosti a podobně. Může docházet k poškození zraku, může docházet i k depresi a v krajním případě i demenci, která zvlášť u dětí může být jako doživotní. Takže když nemá vaše dítě B12, protože maminka nesuplementovala B12 a nebrala, tak to může vést opravdu k doživotní mentální retardaci, kterou už nikdo nespraví. Jo, opět trochu škoda v 21. století. A jinak krom toho se může deficit B12 projevovat i jako takzvaná megaloblastická anémie, tedy jako nedostatek červených krvinek. A proč si trošku vysvětlíme u té kyseliny listové? I to, proč se někdy deficit B12 projeví až neurologickými příznaky a na té krvi to vůbec vidět být nemusí. B12 je zajímavá z mnoha ohledů a je hodně zkoumaným vitamínem v konvenční medicíně. Za prvé je to proto, že její chemický vzorec, který si můžete vygooglit, spíš připomíná nějaký kubistický obraz, než něco, co bychom měli každý den jíst. A přesně trochu v tom tkví problém. B12 je poměrně velká, je to složitá molekula, samovolně neprochází buňkami a naše tělo si proto muselo vytvořit velmi důmyslný systém, jak ji do toho těla dostat. Konkrétně, když vy sníte nějaké jídlo, které to B12 obsahuje, přijde samozřejmě do žaludku, tam se to za pomoci žaludečního prostředí a nějakých látek ze slin uvolní z těch vazeb toho jídla. Následně se to naváže na takzvaný vnitřní faktor, což je protein produkovaný buňkami naší žaludeční stěny. A pouze B12, takto vázaná na vnitřní faktor, je rozpoznána receptory našich střevních buněk, který chytí a vtáhnou do těla, kde je zase předána na proteiny, který roznesou tam, kam je potřeba, ať už k dělícím se buňkám nebo do jater k uskladnění. A právě v tomhle trošičku tkví problém, protože za prvé to vysvětluje, proč je tolik lidí, kteří mají nebo relativně tolik lidí, kteří mají se vstřebáváním B12 problém. Je to proto, že stačí, aby byla poškozená trochu vaše žaludeční stěna, jako to bývá často u starých lidí, střevní stěna, jako tomu může být u některých nemocí. Naruší se tvorba toho vnitřního faktoru, vaše tělo v tu chvíli není schopné B12 vstřebat. A stejně tak je to bohužel problém, proč naše B12, kterou nám produkují naše střevní bakterie v tlustém střevě, je nám platná jako mrtvý muzilník, protože bohužel B12, která se produkuje v tlustém střevě, se už nemůže dostat do toho žaludku, aby se navázala na vnitřní faktor. A pro naše buňky je tudíž neviditelná. Takže my to možná máme spoustu, ale nic s tím neuděláme a musíme ji mít v té stravě. A bohužel jediným ověřeným zdrojem B12 ve veganské stravě je suplementace. Byly sice dělány nějaké testy, které našly B12 ve fermentovaných potravinách, našla se B12 i v řasách a podobně, ale bohužel často se přišlo na to, že to je jenom neaktivní analog. Jo, to znamená jakási chemická varianta, která vypadá jako B12, ale naše tělo ji neumí použít. A z toho důvodu opravdu jediným zdrojem je ta suplementace, kde máte zaručeno, že ta B12 je v té správné aktivní formě, kterou vy jste schopni nějakým způsobem využít pro tvorbu krvinek a další pochody v těle. A k té suplementaci by možná bylo trošku v dnešní době vhodné zmínit zelené potraviny, které jsou poměrně populární. Spoustu lidí určitě četlo, že chlorela obsahuje B12, nori řasa obsahuje B12 a podobně. Abychom byli úplně jako vědecky čistí, je pravda, že podle některých posledních výzkumů tyto řasy opravdu nějakou B12 obsahují. Jsou tam ale zase jako takový docela významný problém. První je ten, že když se testovaly různé přípravky s chlorelou, tak některé z nich tu B12 obsahovaly a některé neobsahovaly. Přičemž neexistuje způsob, jak rozpoznat, že zrovna váš přípravek tu B12 má. Nezáleží to na původu, nezáleží to na ceně, nezáleží to na zpracování. Nikdo neví, čím to je prostě. A bohužel nedoporučuji spolíhat se jenom na údaje od výrobců, protože všechny tyhle potraviny spadají do kategorie tzv. Potravinových doplňků, kde výrobce zaručuje pouze to, že ta potravina vás nezabije. Ale nikdo už nezkoumá, jestli opravdu obsahuje všechno, co je napsáno na obalu. A výrobce si samozřejmě radši napíše, že to tam je, než není. Že? Takže to je problém číslo 1. A druhý poměrně významný problém je fakt,
že nebyly provedeny žádné testy vstřebatelnosti té B12 z řasy. Takže je možné, že ta B12 tam opravdu je, ale nikdo neví, jestli naše tělo ji umí použít v téhle formě. Z toho důvodu, opět pokud chcete mít 100% jistotu, že tu B12 mít budete, musíte suplementovat, jinak to bohužel nejde. Samozřejmě pokud tady má někdo hodně velký problém se suplementací, absolutně ji odmítá, můžete zkusit jíst hodně nori řasy, chlorely a podobně, ale zvláště v tom případě doporučuji chodit na pravidelné krevní testy, abyste si kontrolovali, že tu B12 opravdu dostáváte a nezjistili to až ve chvíli, kdy už budete mít třeba nevratné příznaky. A rozhodně takový postup nelze doporučit zase u těhotných, kojících a u dětí, protože tam je to naprosto neomluvitelný. My tady jako dospělí lidé se samozřejmě můžeme svobodně rozhodnout, že budeme experimentovat s tím příjmem B12 z alternativních zdrojů, ale neměli bychom tohle rozhodnutí dělat za naše děti. No, protože není fér způsobit jim případně zdravotní problémy, za které nemůžou v tomhle případě. Jinak samozřejmě B12 dneska jde koupit ve formě samostatných tablet, asi je součástí veganských multivitaminů, takže není problém. Stačí asi tablety s tím nižším obsahem B12, tuším, že Wikidnička má třeba asi 4násobek doporučené denní dávky, protože, jak jsem říkala, B12 se vstřebává jen prostřednictvím receptorů a těch receptorů je v tom střevě omezený počet a víc než jich tam je, se vám prostě stejně nevstřebá, takže zase jako nemá smysl do sebe rvát hrsti tablet denně, abyste si zajistili B12, akorát to projde střevem a vyjde na druhé straně a to je všechno, co z toho bude. Jo, takže s mírou, ale suplementovat. Jinak ještě upozorňuji na to, že jestli tady někdo je s tím, že je vegan rok, 2 a nemá žádné problémy, ani podle krevních testů a podobně, je to možné. Naše tělo tak trochu evolučně ví, že to není s B12 snadný a proto si v játrech schovává a udává se až 1000násobek denní dávky. Takže vy klidně můžete vydržet několik let bez toho, abyste si všimli, že vám ta B12 chybí. Všimněte si to až ve chvíli, kdy ta B12 v těch játrech dojde. A k tomu bohužel zatím jako vždycky došlo u každého. Není znám žádný případ ověřený, který by to vydržel jako třeba půl života nebo tak něco. Jak už jsem naznačila, s B12 trošku souvisí kyselina listová. Ta by už asi dneska neměla být zas až takový problém ve veganské stravě, jak už název napovídá, jeden ze zdrojů je například listová zelenina. A přestože dříve se tvrdilo, že vegani s tím mohou mít problémy, dneska už to zas až tak časté není. Takže nějaká suplementace významná jde doporučit zejména vegankám, které jsou těhotné, anebo ještě spíše těm, které chtějí otěhotnět, protože kyselina listová je naprosto nezbytně nutná v prvních fázích těhotenství. Tedy v těch fázích, kdy vy ještě možná ani netušíte, že jste těhotný, abyste ji začali třeba brát. Jo, takže brát preventivně, tam se pak doporučují opravdu i vyšší dávky, protože to pomáhá chránit plod před případnými vývojovými vadami. V případě, že máte přeci jen té kyseliny listové nedostatek ve stravě, projevuje se to jako takzvaná megaloblastická anémie, takže zase nějaká porucha červených krvinek. A tím se trošičku dostáváme k té souvislosti mezi B12 a kyselinou listovou a vysvětlení toho, proč se někdy ta megaloblastická anémie nemusí objevit, i když té B12 máte nedostatek. Jak jsem zmínila trošku, tak B12 se podílí na recyklaci té použené té kyseliny listové. To znamená, že vy použijete k tomu, co potřebujete, pak se tam udělá několik chemických kouzel, B12 se spotřebuje a kyselinu listovou můžete použít znova, zjednodušeně. A ve chvíli, kdy tu B12 nemáte, tak vy tohle samozřejmě dělat nemůžete. Ale pokud máte hodně vysoký příjem kyseliny listové ve stravě, tak to zas až tak moc dělat nepotřebujete, protože vy tu použitou kyselinu listovou můžete prostě vyhodit v uvozovkách a použít novou. A z toho důvodu se ta B12 jako šetří trošičku na ty nervy, megaloblastická anémie se neobjeví, ale ta B12 stejně jednou dojde a projeví se až těmi neurologickými příznaky. Jo, takže hodně vysoký příjem kyseliny listové může maskovat nedostatek B12 a nemusí být tudíž poznaná. V krátkosti možná se ještě zmínit k testu. U vitamínu D jsem zapomněla říct, že se dá samozřejmě testovat volný vitamin D, doporučuji k tomu přihodit i další hormony, které se podílí na vápníkovém mechanismu nebo metabolismu, takže by tam byla vidět nějaká abnormalita. Co se týče B12, tak dá se testovat i volná B12, ta ale úplně jako neodpovídá tomu stavu, jaký reálně v tom těle můžete mít. Z toho důvodu se doporučuje testovat ještě transkobalamin, což je protein, který právě tu B12 přenáší. A doporučuje se testovat homocystein,
který zase souvisí s metabolismem té B12, ona ho tak jako pomáhá metabolizovat, takže ve chvíli, kdy se objeví velké hladiny homocysteinu, tak to znamená, že té B12 už tam není dost na to, abyste se toho homocysteinu začali zbavovat. A je to poměrně takhle dohromady dost citlivý indikátor toho, že té B12 začíná být málo. A uvidíte to v tom krevním testu dřív, než vy ucítíte nějaké příznaky. Takže říct svému lékaři, upozornit ho na to, že má testovat ten homocystein, nejenom volnou B12, protože oni ty testy nejsou zas až tak časté a obvyklé, takže lékař to reálně nemusí vidět, nemusí s tím mít zkušenosti, že to má takhle udělat. Kdyby bylo možné, tak údajně ještě citlivější je holotranskobalamin, ale to už je dost specifický test a ne každá laboratoř ho dělá. Takže spíš asi vám to nevyjde, když to zkusíte. Ale minimálně ten homocystein je určitě jako dobrý nápad. A k vitamínům je to, myslím, všechno, takže se přesuneme k těm minerálům, ať se co nejdřív dostaneme k té diskuzi. Už jsem zmínila, že budu mluvit o vápníku. Vápník je ve veganské stravě navzdory některým očekáváním asi větší problém než železo. Je to proto, že po staletí tady bylo zdrojem vápníku samozřejmě mléčné výrobky, takže my tak úplně nejsme třeba zvyklí přemýšlet o jiných zdrojích. A hlavní problém je spíš v tom, že ne všechny veganské zdroje jsou tak optimální, jak jakoby se říká. Určitě každý slyšel, že máte jíst mandle, že máte jíst hodně máku a dalších semen, které mají ty hladiny vápníku hodně vysoké, což je pravda, ale jsou tam zase jako háčky. První háček je v tom, že vstřebatelnost vápníku ze semena ořechu obecně je asi 20%. Pro srovnání mléčné výrobky mají asi 40%. Takže pokud se rozhodnete, že ten vápník budete nahrazovat těmito zdroji, musíte ten příjem toho vápníku adekvátně zvýšit. No, protože ty výpočty, ty hodnoty, které se doporučují, počítaly s tou 40% vstřebatelností, ne s tou 20%. Takže to je první bod. A druhý problém je, že spousta veganů má tendenci ten mák a mandle jíst třeba ve formě makových mlék, který si vyrábí doma, a mandlových mlék a podobně. Což v zásadě není špatné, ale zase je potřeba operovat s tím, že ty hodnoty, které se udávají ve výživových tabulkách, platí pro celé to semeno. A nikdo neví, kolik se uvolní do té vody při tom výrobě mléka. Jo? A může to být i docela dost, anebo taky hodně málo. Takže zase jakoby asi na to nespolíhat jako na jediný zdroj, anebo si tím nenahrazovat jenom přesně jako těch 700-800 mg, co jste si přečetli, ale ten příjem případně zvýšit. Na druhou stranu je tady dobrá zpráva, a to je ta, že i v českých podmínkách existují dost kvalitní zdroje vápníku. A konkrétně se dá mluvit třeba o kapustě, určitě jste si slyšeli kapustu kadeřávek, nebo i růžičková kapusta, nebo obyčejné české zelí. Nejenže obsahují poměrně vysoké hodnoty vápníku, ale především ta vstřebatelnost se udává jako 60%, to znamená dokonce ale víc, než mají mléčné výrobky. A zelenina to není nějak drahá ani nedostupná, takže není problém si ji koupit a zařadit do jídelníčku. Musíte si ji akorát naučit vařit, což chápu, že u růžičkové kapusty může být někdy problém, ale stojí to za pokus. Trochu netradičním zdrojem vápníku, který ne každého napadne, přestože není moc nevýznamný, je naše klasická česká tvrdá kohoutková voda. Díky našemu podloží ve většině oblastech je obsah vápníku natolik vysoký, že se odhaduje, že jejím celodenním příjmem můžete do sebe dostat až 200 mg vápníku, což není málo. Jo, takže teče nám toto skoro zdarma každému v kohoutku doma, až na pár oblastí, kde ta voda je měkká, ale v Čechách jich fakt jako moc není, se s tím dá trošku operovat, že si to tím v podstatě zadarmo nahradíte. Stejně tak je možné použít minerální vody, jo, takže koukněte se na etikety, které obsahují třeba vyšší množství vápníku, můžete si je občas pro zpestření zařadit do toho jídelníčku a zase si tím trošičku vypomoct v té suplementaci. Samozřejmě asi by bylo možné jako zvážit nějakou suplementaci, dneska už není problém sehnat ani fortifikované potraviny, ať už nějaká sojová nebo rýžová mléka s obsahem vápníku a možná i nějaké další jogurty a podobně, kterými si zase můžete malinkato usnadnit práci. Protože stačí si z toho ráno udělat krupicovou kaši nebo ovocný koktejl a máte z nějaké 300 ml skleničky, co jsem koukala, nějakou 30 až 40% dávku vykrytou už během snídaně. Což není úplně špatné. A ta vstřebatelnost se odhaduje, že by měla být asi tak stejná jako u mléčných výrobků, takže s tím můžete stejně zacházet. A co se týče testování vápníku, kdyby někoho zajímalo, jestli ten příjem má dostatečný, tak je to trochu problém. Asi nejlepší by bylo nějak si nechat jako dělat densitometry, prostě zrengenovat kosti a kouknout se, jestli vám prostě nějak neřídnou nebo neměknou, ale to vám rutině z celkem pochopitelných důvodů nikdo dělat nebude.
Někdy se setkávám s tím, že vegané si zajdou na nějaké krevní testy, uvidí tam, že jejich hodnota vápníku v krvi je OK a začnou se radovat, že to je super, že všechno jedí správně. Není to pravda. Bohužel hladina vápníku v krvi je poměrně citlivý indikátor. Tělo potřebujete mít přesně to rozmezí, které tam má, a jinak máte okamžitě problémy, o kterých víte i bez testování. Můžou se objevovat křeče, u nedostatku vápníku může být i srdeční problémy a podobně. A to tělo ví, že je to jako takhle důležité, a proto tu hodnotu udržuje v tom rozmezí za každou cenu. Tedy i za cenu toho, že ten vápník odsaje z vašich kostí. Jo, takže to, že máte hladinu plazmy, jako plazmu, nebo vápníku v plazmě v pořádku, neznamená, že jíte dost vápníku. To jenom znamená, že vaše tělo to umí regulovat. A mnohem víc to třeba nebo koreluje s příjmem vitamínu D, který té regulaci pomáhá, a v případě, že třeba ten nemáte, tak opravdu může dojít k nějakému rozvratu. Takže bohužel ten vápník jako takový se hlídat moc krevními testy nedá, a o to víc bych jako apelovala na to, abyste si dávali záležet na tom správném příjmu. Zase zvláště u dětí, zvláště pokud jste těhotné nebo kojíte a podobně. Ale i samozřejmě během běžného dospělého života, protože existují důkazy o tom, že správný příjem vápníku během dospívání a nějaké období mladší dospělosti potom pomáhá třeba chránit i přes osteoporózou ve vyšším věku a podobně. Takže se nám to jako vyplatí. Další minerál, o kterým se zmíním, a už téměř jakoby poslední, je železo. Zase je to hodně diskutovaný problém ve veganské stravě, který se dá ale poměrně dobře řešit. V tomhle případě se nevolí ani tak nějaké obohacování potravin o železo a suplementace, protože to má bohužel poměrně nepříjemné jako zdravotní průvodní jevy. Takže je dobré se spolehnout na to, že ho opravdu sníte v té stravě tak, jak je. Což není takový problém. Zdrojem železa jsou luštěniny, zdrojem železa jsou celozrnné obiloviny, zdrojem železa může být ovoce, zelenina. V tomhle jakoby ten háček není. Trochu nepříjemné je, že železo ve stravě se vyskytuje obecně ve dvou formách, takzvané hemové a nehemové železo. To hemové, jak název napovídá, je vázáno v hemu, tedy přesně v té látce, která je v mase, a proto jejím zdrojem opravdu je maso. Nehemové železo je to, co přijímáme my ve veganské stravě, to rostlinné. A k naší smůle to nehemové železo se vstřebává hůř. Problém naštěstí není neřešitelný. Stačí, když k potravině, která obsahuje železo, budete jíst nějaký dobrý zdroj vitamínu C. Může to být čerstvá šťáva nebo nějaký salát, kousek ovoce, cokoliv, protože ten vitamin C chemicky pomáhá přeměnit to nehemové železo na to, které je pro nás přijatelnější. Takže velmi jednoduché opatření, které vám může radikálně pomoct to železo do sebe dostat. V případě, že je tady někdo, kdo opravdu nechce jako pít čerstvé šťávy a celkově má odpor, jak se říká, ke všemu, co mají rádi ty vitaminové paka, co cvičejí, je tady ještě jedna taková alternativa, trošku vtipná, na kterou jsem narazila v některých učebnicích, a to ta, že obdobnou schopnost jako vitamin C má i alkohol. Takže můžete místo vitamínu C zkusit jako ke svému jídlu popíjet jako něco trošku jiného než zeleninovou šťávu. Na druhou stranu samozřejmě berte v potaz, že denní dávka alkoholu by neměla překročit tu skleničku denně, jinak už to není úplně prospěšné, ale můžete to jako zvážit jako občasné zpestření. Co se týče testu na železo, tak samozřejmě základní je krevní obraz. Nedostatek železa se bude pravděpodobně projevovat právě nedostatečným množstvím červených krvinek, nebo ještě spíše jako hemoglobinu, to znamená toho barviva, které to železo obsahuje, které přináší ten kyslík v krvi. Fyzicky můžete pocítit únavu, budete bledčí, rychleji se unavíte, můžete mít takzvané palpitace, to znamená jako hodně slyšitelné bušení jako srdce. Samozřejmě mluvíme spíš jako o situaci v klidu, pokud uběhnete 500 metrů na autobus s taškama, s vegan nákupem, tak je bušení srdce úplně fyziologický a nemusíte se bát toho, že máte anémii. Ale můžou to být takový průvodní jevy. Trochu zrada je v tom, že když ta anémie vzniká postupně, tak to tělo se na ní zvládne celkem přizpůsobovat dlouho a ty příznaky nemusí být úplně viditelný i ve chvíli, kdy už tam ta anémie je. Takže nejsnažší způsob, jak zjistit, že je všechno v pořádku, zase jít k doktorovi, nechat si odebrat krev. Úplně na to stačí základní krevní obraz, na takovou tu běžnou kontrolu, na který máte nárok preventivní prohlídky. Jo, takže už tam uvidíte, jestli toho hemoglobinu je dost. Dá se případně k tomu dohodnout s lékařem a přihodit všechny položky, které nalezne na žádance v kolonce železo,
abyste si udělali jako lepší obraz o tom, jak na tom jste, ale i ten krevní obraz dovede říct docela mnoho. A z těch nejproblematičtějších minerálů je to v zásadě vše. Ještě by asi šlo zmínit jód nebo selen, které se občas diskutují. Jód je důležitý pro tvorbu hormonů, které naše tělo obsahuje, jak asi všichni tak nějak tušíme, obsahuje štítná žláza. A zase máme trošičku smůlu v geografické lokaci, protože jak na potvoru, české podloží je na jód velice chudé. A z toho důvodu tady poměrně dlouhou dobu byly problémy s deficitem jodu u obyvatelstva. Byly často různé strumy, to znamená jako hodně výrazné zvětšení štítné žlázy, které bylo způsobeno právě nedostatečnou tvorbou těch hormonů. U dětí pak nedostatek jodu způsobuje tzv. Kreténismus. Název celkem odpovídá těm příznakům, takže si asi všichni dovedou domyslet, jak to vypadalo. A byl to trochu důvod, proč se tady zavedla jodidovaná sůl, aby se právě jakoby ten nedostatek toho jodu v té půdě tomu obyvatelstvu nahradil. A opravdu to pomohlo. A v případě, že nepoužíváte moc jodidovanou sůl, tak ve veganské stravě už ty zdroje jsou jakoby slabší. Můžete jíst mořské řasy v dnešní době, takže dneska už to jakoby docela jde. U těch mořských řas je ta situace dokonce taková, že zvláště tuším, že u kombu a wakame byste si už měli dát pozor i na úplně opačný problém, a to je přidávkování jodu, protože ty hodnoty jsou opravdu enormní, takže jíst toho každý den jako pořádnou sklenku nebo tak něco by už nemusel být v našich podmínkách úplně nejlepší nápad, ale můžete je doplnit. Případně zase zvážit suplementaci, jod bývá součástí těch multivitaminů, protože s ním prostě mají vegani problém, nejíme mořské ryby a navíc s tím má problémy zbytek toho obyvatelstva, takže ta snaha nějak tam ten jod dostat je. Poslední selen, to je takový úplně jako veselý příběh, hodně se v poslední době zkoumá, on byl dlouhou dobu přehlížen, dneska se ví, že je důležitý, že ten příjem by měl být asi 60 až 200, tuším, že mikrogramů, takže poměrně malinkato, ale měl by tam být. Zase máme trošičku jako Češi problém, že selen, nebo naše půda je na selen dost chudá. A vzhledem k tomu, že obsah selenu třeba v obiloninách a v zelenině je závislý na tom obsahu v půdě, je zase vhodné zvážit, jestli jako toho jíme dost nebo nejíme toho dost. Není tohle úplně problém jenom veganské populace, aby jsme si nemysleli, že jenom vegani jako řeší selen. Může to být, nebo a je to diskutovaný problém u té neveganské populace přesně z těch důvodů. Takže zase v případě, že budete užívat nějaké veganské multivitamíny, můžete si všimnout toho, že tam ten selen se nachází a je to jakoby z toho důvodu. Na druhou stranu zase jako to s tím selenem nepřehánět, protože jsou důkazy, že hodně vysoké dávky, tuším, že se mluví nad 900 mikrogramů, zase způsobují taky nějaké zdravotní problémy, takže je možné se selenem předávkovat. To jako i některými dalšími jako vitamíny, ale to asi běžně úplně nehrozí. Takže jenom abyste o tom věděli, že něco jako selen existuje a že se můžeme zamýšlet nad tím, co s ním uděláme. Jinak dobrým přirozeným zdrojem selenu jsou paraořechy. Jo, udává se, že i jeden paraořech denně plně pokryje tu denní potřebu, jakou má vaše tělo. Takže to není úplně jako věc, kterou byste nutně museli řešit v suplementaci, můžete najít i ty přírodní zdroje. Jen třeba v Čechách nemusí být tak obvyklý. K výživě asi takhle dost, když budete mít nějaké dotazy, na konci bude ještě prostor a pokusíme se nějak odpovědět. V krátkosti jenom k té nemocnici. I přesto, že všichni jako se snažíme žít zdravě a jíme spoustu zeleniny a podobně, čas od času se může stát, že v té nemocnici prostě skončíme. Může to být nějaký úrazový stav a podobně a v případě, že v té nemocnici musíme nějakou dobu zůstat, tak začneme řešit, jak se stravovat. Veganská strava není součástí těch standardních diet nemocničních, takže ji musíme řešit trochu extra. Když se dostanete do nemocnice, tak hnedka u příjmu nahlašte veganskou stravu a vyžádejte si konzultaci s nutriční terapeutkou. Jo, máte na to právo, máte nějaké speciální potřeby vyživovací a ta nutriční terapeutka by tam měla být od toho. Vím, že to někdy nemusí být úplně snadné, ne každý je úplně otevřený veganství, ale je potřeba jakoby si trošku uvědomit, že ten odpor k tomu veganství je hlavně způsobený tím, že ty lidi se s tím nikdy v životě nesetkali pravděpodobně. Dost možná jste první vegan, který ho vidí na světě, mají o tom veganství zkreslené představy, myslí si, že to je nějaká záležitost bandy fanatiků prostě, který nevědí vůbec nic o medicíně a vůbec je medicína nezajímá a podobně. Takže a jediný způsob, jak tohleto vnímání v té lékařské komunitě změnit, je otevřeně si přiznávat tomu, že jsme vegani, že existujeme a že nejsme jenom takový pochodující, nedokrvený zombíci
ale že prostě chceme jakoby žít. A oni si na to doufujeme, ty lidi jako časem zvyknou. Ve chvíli, kdy si zažádáte tu konzultaci nutriční terapeutky, zkuste jí vysvětlit vaše stravovací návyky. Počítejte s tím, že ona opravdu nemusí vědět, co všechno vegani jedí a nejedí, takže jí to musíte říct vy. Zkuste u toho být nějak jako slušný a v pohodě, ať nemá hnedka jako první špatnou zkušenost. A na co se jí hlavně musíte zeptat je, jestli budete muset dodržovat nějakou speciální dietu. Protože přestože většina pacientů v nemocnici může jíst všechno, můžou existovat situace, kdy některé potraviny reálně nejsou nejenom vhodné, ale můžou být pro vás i opravdu nebezpečné. Ať už jste vegán nebo ne. A tyhle pravidla je nutné dodržovat. Takže se jí zeptejte, jestli teda bude kvůli vašemu stavu něco takového nutné, zkuste si nechat vysvětlit princip té diety, co tedy nesmíte jíst. Pokud je to možné, řekněte si třeba o nějaký seznam doporučených potravin pro neveganské pacienty, mrkněte, co z toho je veganské, co z toho není veganské. K těm veganským nebo neveganským věcem zkuste najít nějaké veganské alternativy, které odpovídají tím složením. Stejně tak si vyžádejte naopak potraviny, které za žádných okolností jíst nesmíte, abyste náhodou si nemysleli, že jako co máte tam vypsaný, že si k tomu můžete jako libovolně přihazovat další věci, nemusí to být úplně pravda. Zeptejte se na způsob úpravy těch potravin, protože někdy nejde jenom o výběr těch jednotlivých věcí, ale jde i o to, že třeba není vhodné smažit ty potraviny, že potřebujete nějakou šetřící dietu, nemáte třeba používat některá koření, která by vám mohla v tu chvíli uškodit, a vy všechny tyhle informace potřebujete. Docela užitečné je přinést si do nemocnice nějaký seznam potravin, který třeba typicky jíte, nebo nejčastěji zkusit to ukázat té nutriční terapeutce. Docela dobré je mít u těch potravin napsaného i třeba výrobce nebo nějakou ofocenou etiketu s nutričním složením, aby si ta terapeutka mohla podívat, jestli to neobsahuje něco, co vy třeba jako v tu chvíli jíst nesmíte. A zkuste ten jídelníček nějak se skládat dohromady. S tím, že ale na prvním místě by vždycky měly být to dodržení těch doporučení lékaře. Jo, oni když vám lékař předepíše šetřící dietu, není proto, že by ho tak z nudy bavilo jako buzerovat vegany a komplikovat jim život. Je to proto, že potraviny, jako jsou mastná jídla nebo třeba i luštěniny, vám v tu chvíli mohou reálně uškodit. A vy je prostě jíst nesmíte. Takže snažit se o tomhle informovat. Jo, hodně problematická by kromě té šetřící mohla být třeba bezezbytková dieta, kde je v podstatě velmi nevhodné jíst vlákninu, jo, typicky po nějakých třeba břišních operacích a podobně. A platí to zase stejně pro nevegany jako vegany. Takže vy musíte najít nějaké alternativy, které jsou pro vás přijatelné. A počítejte s tím, že ty alternativy můžete znát vy, ale ne ta nutriční terapeutka. Nutriční terapeutka někde v Horní Dolní možná v životě neslyšela o tom, že existuje seitan, roby, tempeh nebo nějaký tofu obohacený ovápník a podobně. Takže vy jí tohle musíte říct, zeptat se jí, jestli ta potravina je v pořádku, ověřit to a dodržovat. A mít trošku na paměti, že to dodržení těch pravidel má v tu chvíli vyšší prioritu než úplně plnohodnotná zdravá strava. Může to znít jako paradoxně, že jste v nemocnici a jíte jako nezdravě, ale bohužel je to tak. Jo, to znamená, pokud normálně se vyhýbáte chvályhodně všem možným polotovarům, jíte spoustu ovoce a zeleniny, pak přijdete do nemocnice se slepákem, tam vám to zoperují a dostanete bezezbytkovou dietu a zjistíte, že jedna z mála věcí, co můžete, je nějaká veganská paštika a bílej toustový chleba, tak prostě je zcela na místě rezignovat na zásady zdraví stravy a začít jíst bílej chleba s tou paštikou. Jo, protože ta vláknina nebo ty zbytky vám v tu chvíli mohly opravdu reálně uškodit. K tomu, jak jíte zdravě, se můžete vrátit potom, jakmile se uzdravíte a není problém. Ale po dobu té diety, po tu dobu nutné rekonvalescence se toho držte a snažte se to respektovat. Vím, že to může být obtížné, že je to takové jako hodně kontraintuitivní, ale v těch extrémních stavech je to bohužel tak. Naštěstí je málo která z těchto diet je úplně doživotní, takže stačí vydržet tu dobu v nemocnici a pak to třeba zase jako bude v pořádku, ale tu dobu musíme nějak vydržet. Ode mě je to v zásadě všechno. Počítala jsem, nebo měla jsem pokyn vám nechat hlavně prostor na dotazy, takže tak jako letem světem a teďka je tak jako čas na vás. Pokusím se zodpovědět všechno, co vím, ale upozorňuji, že jsem čtvrťák a výživa taky není úplně můj primární obor, takže možná nemusím vědět úplně všechno, ale v případě, že bych něco nevěděla, můžeme si vyměnit nějaký kontakty a já vám to ještě dozjistím dodatečně. To není problém, jo, ale tak. A tak. Díky moc. Takže
Kdo budete mít jakýkoliv dotaz, předám vám mikrofon, ať jste slyšet i na kameru. A ještě bych předtím, než pustíme diskuzi, upozornila ráda na tyto dvě brožurky, které jsme vydali. Takže ta fialová je o výživě dětí a ta tyrkysová je o výživě všech, takže určitě se pro ní stavte, buď na stánek Otevři oči nebo Česká veganská společnost. Tak, nějaký dotaz? Kdo bude první odvážný? Dobrý den, můžu se zeptat, jaký může být časový rozestup příjmu jednotlivých aminokyselin, tak abych dosáhla celkového toho spektra. Jestli si třeba už dá čočku a k večeři nějakou obilninu. Děkuju. Dříve se tvrdilo, že ty aminokyseliny by měly být všechny v jednom jídle, to znamená opravdu ten falafel s tím pita chlebem nebo čočku s chlebem a podobně. Dneska, pokud vím, tak už se od toho ustupuje a přišlo se k tomu, že je v zásadě úplně jedno, kdy ty aminokyseliny během toho dne sníte. Důležité je, abyste je snědli ten den. Jo, takže jestli vám nevyhovuje ty kombinace dohromady, můžete klidně sníst něco a pak až večer si dát něco dalšího, ale spíš jako si hlídat ten celkový příjem, než konkrétně. Ale ono upřímně to není zase tak těžký, protože když se zamyslíte nad většinou těch jídel, co jíte, tak oni to často ty kombinace stejně jsou, jo, ale nemusíte se tím nějak extra stresovat. Tak, další dotaz? Dobrý den, já se chci zeptat, jak je to se vstřebatelností vápníků třeba se sezamové pasty? Sezamová pasta, takhle, nekontrolovala jsem konkrétně sezamovou pastu, ale obecně jakýkoliv ořechy semena, kam patří sezamová pasta 20% cca. Takže počítat s těma 20%, jo. Někdy by asi šlo u některých dohledat ty konkrétní hodnoty, ale třeba u máku se nám to jako zatím nepodařilo, jo. Takže to nikdo neměřil, takže si tak jako odhaduje, že by to mělo být těch 20% jako u všeho ostatního, ale ještě jako co zkoumat pořád, no. Já mám kamarádku a ona se chce stát vegankou, ale rodiče jí to jako by nechtějí dovolit právě, že takové ty věci jako bílkoviny a řekli, že má jíst vajíčka. Tak co bych třeba měla říct, aby jakoby se nebála a poradit jí, nebo co by měla říct rodičům? Tohle jsou těžké rodinné situace, taky s tím mám zkušenosti, protože jsem s vegetariánstvím začínala v pubertě, takže vím, jak to vypadá. Někdy je to těžké to vysvětlit, samozřejmě je potřeba si uvědomit, že ty rodiče jsou motivovaní hlavně strachem, jo? Oni nechtějí, abyste si vy ublížili tím, že nebudete něco jíst. Já osobně bych rodičům vysvětlila, že teda ty aminokyseliny, že záleží na nich, že nejde ani tak o celé proteiny, protože spousta lidí si myslí, že nenahraditelný je ten živočišný protein a my ho potřebujeme celý. Tak zkusit nějak slušně vysvětlit, že to není pravda, může se zkusit podívat do nějakých učebnic, jo, vysvětlit ten metabolismus aminokyselin a ukázat třeba klidně na nějakých tabulkách konkrétně, že je schopná si tu denní potřebu pokrýt i z těch rostlin a že to není problém. Jo. Někdy, jasně, spousta z nás, já to chápu, člověk zjistí, jak to je s tím průmyslem a podobně, jak chce veganem jakoby ze dne na den. Možná by pomohlo se s rodiči domluvit, že třeba bude postupně snižovat ty vajíčka, nebo tak bude chodit třeba na nějaké pravidelné lékařské kontroly, aby ty rodiče měli nějakou jako jistotu, že ona je zdravá, jo, že se jí nic neděje. A pak třeba jakoby to pomohlo. Dobrý den, já bych se chtěl optat, co vy si třeba osobně myslíte o maně a o podobných přípravcích, jestli je třeba vhodné úplně přejít na tu stranu. O maně si myslím to, že už mám druhou krabici doma, takže to asi trošku jako odpovídá. Osobně nemám úplně jako koule na to říct, že přejít na ní úplně dlouhodobě je OK. Jo. Zas až tolik jsem to nezkoumala. Na druhou stranu já osobně ji používám, protože mám hodně práce, kromě školy pracuji v laborce a podobně. A dostávala jsem se do situací, kdy jsem reálně neměla čas si jídlo připravit, neměla jsem čas se najíst. A v takovém případě je mana určitě lepší než čínská polívka prostě, jo. Takže takhle minimálně na nahrazování některých jídel a zase třeba trošku pomocí s některýma problémovými výživama. Já osobně s tím nemám problém a myslím si, že to je super vynález. Ale asi bych taky na ní jako teďka nepřicházela jako úplně. Trochu i protože jsem mlsná, ale to je vedlejší problém. Rovnou, co ta mana přesně je? To mě nenapadlo vysvětlit. Mana je teďka takový trošku hit. Je to tekutá strava, která je sestavena tak, aby obsahovala všechno, co vaše tělo potřebuje. Teďka nově je to spočítané, že 5 takových menších dávek by vám mělo vykrýt celou denní potřebu těla úplně všeho. Od minerálů přes vitamíny až po vlákninu. Jo, jde to koupit na internetu. Podle mě je to super věc třeba na cesty, protože každý, kdo cestuje trochu víc, ví, že v některých oblastech shánět se po veganské výživě není úplně snadný. A ta mana může být v tomhle případě alternativa. Nebo stejně tak, když jakoby pospícháte.
je čistě rostlinná, takže v tomhle případě je to jakoby v pohodě a můžeme si s tím zase trošičku vypomoct, usnadnit práci. Když je to. Tak, další dotaz. Já bych si dovolil takový obvyklý dotaz, nebo přijde mi, že se to hodně diskutuje. Co fytoestrogeny, máme se jich bát? Obzvláště teda muži při konzumaci soji a tak. Takhle, jak říkám, nejsem úplně jako výživově orientovaný lékař, takže nesleduju každou studii, která se někde mine. Pokud vím, tak při nějaký rozumný konzumaci soji nehrozejí žádný následky. Myslím, že jsem kdysi vyhrabila jakousi studii, která používala i výrazně větší množství té soji a jediný efekt, který byl zachycený, bylo snížený riziko osteoporózy u postmenopauzálních žen a nic jakoby dalšího. Takže myslím si, že minimálně v běžných jakoby rovinách není úplně na místě se jako bát toho, že nebudete dost mužští nebo tak něco, ale jako nevím, jestli při nějakých vyšších hladinách by to něco neudělalo, to si asi V té brožurce je zmíněna třeba ta studie nebo jeden případ tady člověka, který měl nějaký problém a ten měl asi 12 porcí soji denně. A doporučuje se prý tak jako 2 porce denně, což je třeba půl tofu, sklenička sojového mléka. Jo, ono u tohohle z toho obecně, jo. Já vím, že člověk tak jako z praxe má takový to uvažování, že jsou 2 kategorie, čím víc, tím líp a čím míň, tím líp, jo. Ale ve výživě a v lidském těle tohle většinou jako nefunguje a je potřeba se držet v nějaký rozumný hladině. Jo, v podstatě téměř u čehokoliv z výživy, když si najdete nějaký studie, tak najdete nějaký pokusy s hodně extrémními příjmy a ono to ku podivu něco udělalo, ale běžně v stravě asi není úplně důvod se toho obávat. Vápník po druhé. Mě by zajímalo, jak jste říkala o tom, že tofu je obohacené vápníky. Myslí ten vápník nějaký v tom sojovém výrobku jako takovém přirozeně? Nebo? No jasně, u toho tofu, to jsem možná mohla vysvětlit podrobnějc, nejde o to, že by tam bylo úplně jakoby samo, záleží na způsobu výroby toho tofu. Jo, jsou tofu, který se svaráží solemi, který ten vápník nemají a v takovém případě není ani v tom tofu, a nebo naopak se můžu zmínit konkrétně Alpha Bio tofu nebo od Lunteru, který je na českém trhu, tuším, že je jediný nebo jedno z mála, který ten vápník obsahuje. Jinak soja samotná ten vápník nemá, musí tam být nějak přidaný, jo? Takže obohacená sojová mlíka ano, takhle vyrobené tofu ano, ale jíst sojové boby a myslet si, že máte vápník, ne. Kromě Alpha Bio to ještě Anatura. Jo, tak už možná. Dobrý den, já bych se ráda zeptala, jestli znáte nějaké lékaře tady v Čechách, kteří léčí vlastně jakoby nemoci prostřednictvím ty veganské stravy. Obávám se, že asi neznám. A on je tam asi trošičku jako důvod v tom, že úplně jako striktně veganství nemá moc zdravotní opodstatnění. Jo. Nebo jako má určitě nějaký potenciální výhody, asi bych nečekala u vegana obezitu, asi bych nečekala nějaký kolorektální karcinom typicky, ale zase jako tvrdit, že veganská strava je zdravější než nějaký velmi umírněný příjem třeba masa, to úplně říct nejde. Jo. Neexistují na to prostě studie. Existuje studie, že třeba u diabetu druhého typu, a upozorňuji jenom druhého typu, jo, ne toho autoimunitního, je třeba prospěšná vegetariánská strava. Ale zase dělalo se to jenom na vegetariánské a ne na veganské. Jo. Takže nejde úplně jako říct, že by to bylo to samé z výzkumného hlediska. A asi jako nemyslím si, že by to jako to. A ani upřímně fakt jako nevidím důvod, proč to striktní omezení z čistě zdravotního hlediska doporučovat. Jo, veganství je perfektně obhajitelný z etického hlediska, asi z environmentálního, v tom zdravotním to trošku skřípe, když to řeknu takhle. Chci se teda optat, jestli jste teda studentka, pokud jsem to pochopil správně, tak jaký je vztah těch českých zdravotních škol vůči této filozofii nebo způsobu života? Asi dost záleží. Jo. Jako zaprvé na medicíně se výživa obecně asi nebere nějak extra. Jo. Je to proto, že to je všeobecné lékařství. Lékaři, kteří by se s tím setkávali, tak si to pak dostudují bokem. Jo, jak vždycky říkám, nevidím důvod, proč by se chirurg měl orientovat ve výživě. Jo. On to prostě nepotřebuje. Jinak spíš záleží asi na konkrétních lidech. Jo. Samozřejmě jsem se několikrát setkala s hodně odmítavým postojem. Zdravotníci i ty, co se věnují výživě, bývají hodně opatrní třeba u dětí a těhotných. Je to trošku daný skutečností, protože se bohužel pořád jako objevují případy, kdy ta maminka nebo ty rodiče u toho dítěte to zanedbali. A ty deficity se u těch dětí objevují. A jako ve chvíli, kdy to vidíte už jako u několikátého dítěte, tak v tom prostě začnete být jako opatrný. A na druhou stranu já osobně jsem tu přednášku ještě nějaké další věci hodně konzultovala na ústavu výživy třeba
A tam jsem se jako nesetkala určitě s nějakým jako odmítavým postojem, že by zvlášť u dospělých, že by jako řekli jednoznačně ne a byli jako hodně otevřený to třeba konzultovat. Takže asi je to spíš jako o lidech. No. Ale na druhou stranu, jak jsem říkala, jako ten postoj můžeme sami zlepšit i my. Jo? Já vím, že třeba spousta veganů má tendenci to veganství tajit před tím lékařem, jo? V nemocnicích se vymlouvají na různé intolerance a alergie, aby nemuseli říct, že jako jsou vegani. Já to na jednu stranu chápu. Jo? Já vím, že je nepříjemný to říct tomu lékaři, nevíte, jak ten lékař bude reagovat, nikdo nechce poslouchat 50. přednášku o tom, že umře na nedostatek bílkovin a podobně. Na druhou stranu, když ty lékaři jako nevidí, že ty vegani existují, tak nemají jako důvod se domnívat, že existují, jo. Takže zkusit možná trošičku překonat ten prvotní odpor a dát těm jako lékařům najevo, že jako jsme. Asi takhle spíš, jo, takový možná poselství jako pro všechny, že to je asi nejlepší, co se dá udělat. Já bych se ještě chtěla zeptat, jestli se máme obávat jednoduchých cukrů v podobě ovoce, jestli to samé jako přidaný cukry, třtinový cukr a tak dále. Je to stejně nebezpečný? Nebezpečný asi není to slovo, co bych použila. Zase záleží jako na míře. Jo. Samozřejmě obecně se dneska doporučují, nebo už dlouhodobě doporučují ty složený cukry, pomaleji se to vstřebává, díl to zasytí a tak. Co se týče ovoce, tak to obsahuje hlavně fruktózu. Dřív byla fruktóza dávána jako hodně lepší cukr, dneska už se od toho odstupuje a spíš si říká, že to zase tak skvělý není. Na druhou stranu je to svým způsobem zase jako ukázka toho jako všeho s mírou. Jo. Já jsem se na to specificky ještě i ptala teďka na těch konzultacích a je pravda, že existují experimenty, kdy byly podávány extrémní dávky fruktózy, tedy jako ovocného cukru, a opravdu to mělo negativní dopady. Ale zase bavíme se opravdu o extrémních hodnotách. A určitě jako nemá opodstatnění tvrdit, že tím, jako že si dáte banán nebo jablko, si škodíte. Jo, naopak. Ono ovoce je zase zdrojem spousta vitamínů, minerálních látek a neřekla bych jako určitě, že to je stejně škodlivý nebo tak. Nebo že to vůbec je škodlivý v nějaký rozumný míře. Já mám jeden dotaz, jak jste mluvila o té bezvlákninové dietě, tak je nějaká možnost, nebo já si to moc nedovedu představit, vzhledem tomu, že veganská strava obsahuje hodně vlákniny. Tak je to challenge. No. Já jsem původně myslela, že bych zkusila sestavit nějaké jídelníčky nebo něco právě s konzultacemi na některé ty nejčastější diety. Ukázalo se to jako horší problém, než to vypadalo, protože každá nemocnice má trošičku jiný systém těch diet, takže záleží spíš jako na tamní dohodě. Byť ještě trošku popřemýšlím, jestli s tím něco nejde udělat. A co se týče té bezvlákninové stravy, tak zase jo, máme tam třeba bílé pečivo, které nemá tu slupku, tudíž ta vláknina je tam hodně jako zredukovaná. Zkusit najít prostě veganskou alternativu. A co se týče zdrojů bílkovin, tam je to svým způsobem horší problém, protože tam se opravdu nesmí luštěniny. Ta bezezbytková strava se typicky dává třeba po operacích na břiše, kdy vy opravdu nepotřebujete, aby se ty střeva tam hejbaly tou vlákninou. Jo? To břicho potřebuje se tak jako zregenerovat v klidu. A napadlo mě seitan, který by asi mohlo odpovídat tomu, že to je jakoby lepek, ale muselo by se to jakoby zase mrknout třeba na konkrétní složení. V krajním případě já osobně bych šáhla třeba po nějakých proteinových drincích nebo něčem takovém. Jo, jak říkám, u těch nemocničních diet je potřeba asi malinko rezignovat na ty standardní představy o zdravé stravě a jít hlavně potom, aby se dodržel ty pravidla té konkrétní diety. Ale jinak je pravda, že bezezbytková dieta, asi částečně šetřící dieta a pak někdy i diabetické diety jsou takové, které se s veganstvím kombinují poměrně náročně a doporučuji, abych v takovém případě opravdu konzultaci s odborníkem, který vám to pohlídá. No, on dotaz na lepek, jaký máte názor? Nevím, jestli už se někdo ptal, na Haně jídlo, Ne, neptal. Já osobně si myslím, že jako nekonzumovat lepek není důvod, pokud nemáte alergii nebo celiakii prokázanou. Koumala jsem to hodně, protože vím, že se taková ta neceliakální intolerance hodně diskutovala. Hledala jsem na to ty studie a asi fakt jakoby neexistují. Jo, lepek se někdy testuje u některých stavů, protože on je to samozřejmě silný alergen, někoho by asi mohl třeba dráždit, ale jako vysazovat lepek jenom preventivně nemá vědecký opodstatnění. Samozřejmě jako pokud vy máte subjektivní pocit, že je vám tak líp, v zásadě jako je to vaše věc, ale vypadá to, že ten pocit líp je spíš jako placebo efekt, než že by to nějak jako reálně pomáhalo něčemu. Takže já osobně na tom nevidím nic špatného, naopak lepek je poměrně kvalitní bílkovina. Takže přijde mi neúplně praktické se o ní ochuzovat, když ji jíst můžete a nemáte opravdu nějaký jako striktní problém s tím.
Já bych se možná zeptal ještě na tu jodidovanou sůl. Jsem slyšel, že ten jod, co se používá běžně v té minerální formě, není tak dobrý, jak třeba v té organické, třeba v rybách a podobně. Na to si upřímně netroufám odpovědět, nevylučuju to. Je pravda, že někdy jako ty vazby v těch potravinách jsou lepší, než to, jak my se to snažíme jakoby napodobit, ale minimálně jsem jako nenarazila na to, že by to byl nějaký významnější problém. Jo? Takže nevím, jako nezaručuju se 100%, ale... Dobrý den. Já jsem se teď velmi vzdáleně setkala s léčbou rakoviny pomocí hladovky. Chtěla jsem se zeptat i na názor, děkuji. Názor, no. Já upřímně asi přiznám, že onkologie a výzkum nádorů je můj primární obor, na rozdíl od výživy, takže tomu trochu rozumím. A upřímně jako takhle. Samozřejmě dospělý člověk má naprostý právo se rozhodnout pro léčbu, jakou chce. Neexistuje způsob, jak ho nutit do konvenční, ani by to nebylo správně. Vzhledem k tomu, rakovina je vážná nemoc, tak doporučuji dost zvážit to, jakým postupem se vrhnete. Doporučuji nečíst pouze alternativní weby, ale mrknout se schválně i do těch konvenčních, medicínských. Z českých doporučuji třeba linkos.cz, což je stránka onkologické společnosti, která má velmi hezkou sekci pro pacienty. Zeptejte se svého lékaře. Co se týče hladovek, tak tam já osobně jsem hodně silně proti, protože nádor nevyhladovíte. Já vím, že jako mnoho lidí třeba nemá úplně konkrétní představu o tom, co nádor je, ale nádor je taková jako zjednodušeně zmutovaná rostoucí tkáň, která je v uvozovkách strašně chytrá. Ona si umí vytvořit vlastní zásobení cévní. Ona si umí obnovit metabolické dráhy, které vaše buňky nemají. Jo, brání se tomu, aby zemřela a umí si ty živiny z toho pacienta vytáhnout i ve chvíli, kdy ten pacient jich má málo. Takže podle mě jediné, jako čeho docílíte hladovkou, je, že oslabíte sebe, ale nádor ne, nádor prostě vysaje vás. A navíc oslabíte sebe ve chvíli, kdy tu energii fakt jako potřebujete, jo? Nejenom proto, že musíte ten nádor jako ustát, ale i proto, že my dneska víme, že v boji proti nádoru, dokonce i během konvenční terapie, je poměrně významný náš vlastní imunitní systém. A imunitní systém zase na to potřebuje bílkoviny, potřebuje na to energii. A ve chvíli, kdy my tu energii a ty bílkoviny mu seberem, tak on si s tím už neumí jakoby poradit, jo? Takže já osobně proti hladovkám jsem striktně proti, protože tam fakt nevidím jediný biologický mechanismus, kterým by to mohlo fungovat. Jo, chápala jsem, že to byla teorie v době, kdy jsme ještě nevěděli, co to nádorové tkáně jsou, byly teorie, že to je infekce, jo, a podobně. Dneska už víme, že to tak není a osobně jako nevím o tom, že by to někdy někomu jako reálně pomohlo. Spíš naopak, bohužel. Jako. Když už jsme u tohohle, tak bych se rád zeptal, jaký je váš názor na okysličování organismu v těchto případech? No, musím říct, že o tom teda upřímně slyším poprvé, takže jsem to nějak jako extra, nebo možná někdy, ale nezkoumala jsem to tolik jako třeba ty hladovky, na které se dá narazit docela často. A nevím, jestli by to mohlo... Jako takhle, jo, nádor je hodně hypoxická tkáň, která má hodně nízký obsah kyslíku a je na to svým způsobem zvyklá. Ale jako asi bych neřekla, že ten efekt by mohl být takovej, že by tomu nádoru nějak extra jako vadilo, jo. Oni nádory jsou fakt jako hodně přizpůsobiví, jo. Někdy se to přirovnává takový malý evoluci jako prostřed těla, takže oni fakt jako zvládnou ledacos prostě, jo. Takže asi nevím. Ta rakovina, to je takový vděčný téma, takže se ještě... Já jsem to tušila. S dovolením u toho zůstanu. Co rostlinná strava, prevence rakoviny, případně léčba, narážím teda tady na film Forks Over Knives a Chinese Study a tak. Já si teda musím trapně upřímně přiznat, že Forks Over Knives ani Chinese Study jsem nečetla a neviděla ještě. Narážím na ty závěry, na články, které o tom píšou a podobně, ale nenašla jsem si na to čas. Co se týče toho vlivu, na některé nádory strava opravdu vliv má. To ví konvenční medicína stejně jako alternativní, ale zdůraznila bych to slovíčko na některé. Jak už jsem zmínila, očekávala bych u veganů třeba nižší obsah nebo nižší výskyt kolorektálního karcinomu. Jo, znamená nádory střeva, kde ten vztah tou stravou je velmi úzký, je provázaný, sice jako nějaké detaily k tomu vztahu se furt jako mění, ale minimálně víme, že nějaká jako korelace mezi příjmem masa a nepříjmem masa tam je. Takže to je třeba nádor, kde určitě ano. Spousta nádorů má taky souvislost s obezitou. Vzhledem k tomu, že veganská populace nebývá obézní, protože tam bývá spíš jako ten opačný problém,
tak zase asi bych čekala třeba trošku nižší frekvenci těchto nádorů. Ale na druhou stranu nevím o tom, že by nějaká studie prokázala vztah třeba mezi nádory mozku, kůže nebo měkkých tkání a jídla, jo? Takže u některých ano, ale rozhodně ne, absolutně, a vegan bohužel může na rakovinu zemřít stejně jako nevegan. Možná na jinou, ale může. Ještě nějaký dotaz? Já jsem možná zeptala na tu stravování podle krevních skupin, který taky často kolují takhle na Facebooku, jestli by se s tomu mohla vyjádřit. A jo, to je taky jedna z takových starších teorií, která se cyklicky vrací a vrací. A v dnešní době už ji můžeme prohlásit za překonanou. Jo, dřív ono to bylo založené na teorii, že krevní skupiny tak jako postupně evolučně vznikaly a podle toho, v kterém evolučním období jako člověka ta krevní skupina vznikla, tak by se měla jako stravovat, že ta skupina je na to zvyklá. A údajně s těmi potravinami, které do této kategorie nepatří, nějak špatně reaguje. Nejstarší měla být tuším skupina 0, zejména 0 negativní, která měla být takový ten masožravec, jo, lovci a sběrači, prostě žádné obilniny, hodně masa, maximálně plodů. Bohužel, bohu dík pro nás, vegany, se ta teorie neprokázala. Za prvé se ukázalo, že všechny krevní skupiny vznikly dřív, než byly tyhle evoluční období člověka. Takže pokud to bereme takhle, tak asi nevím, co máme jíst. Možná si mrknout, co jedli nějaký předci nebo tak něco. A za druhé se prokázalo, že skupina 0 není nejstarší, ale nejmladší, což bylo taky jako docela v rozporu s původní teorií, a za třetí se dělaly testy těch reakcí na ty potraviny a neprokázalo se, že by to těm skupinám nějak jako vadilo. Takže krevními skupinami si zatěžovat nemusíme a hrdě vám to říká krevní skupina 0 negativní. Takže... Já bych chtěl prosadit na gravitní testy a tak mě zajímalo, který všechny ty chemikálie, prvky a minerály je třeba zkontrolovat, který nejčastěji chybí. Jo, víceméně ty, co jsem zmiňovala. Jo. Určitě je dobrý si udělat základní krevní obraz, na tom už spoustu věcí uvidíte, kolik máte hemoglobinu, jak jsou na tom červené krvinky a podobně, jestli máte dost jakoby bílkovin v plazmě a tak. A pak k tomu individuálně přihodit ty testy na ty jednotlivé živiny. To znamená tu B12, ten homocystein, aspoň když už nic jiného. Můžete si nechat udělat různý ty hormony toho metabolismu, vápníku, parathormon a podobně, kde zase uvidíte, jestli se v tom těle náhodou něco jako neděje, co by se tam dít nemělo. Na to železu se dá udělat ferritin a transferin, anebo v podstatě cokoliv, co v tom sloupečku je, a zase si trošičku uděláte lepší obraz o tom, jestli tam není nějaký problém. Ale ono opravdu i z toho základního krevního obrazu se toho dá poznat spoustu, takže minimálně to, a to by vám měl udělat lékař v rámci preventivní prohlídky zadarmo. Jo? Pokud s tím má problém, tak doporučuji změnit lékaře. Až tak tuhle informaci najdete také v té Tyrkisové brožurce úplně na konci. Právě jsme s Eliškou konzultovali, takže tam by to mělo být napsané správně. Mě by zajímalo, jak je to s množstvím vlákniny na veganské stravě, jestli může nějak jako škodit nadbytek vlákniny, protože jako vegan jí sní mnohem víc, než je doporučené denní množství. Mohl by to být problém, protože vláknina, jak asi všichni, urychluje jakoby střevní pasáž, váže na své, čímž může jakoby zkracovat čas na vstřebávání těch některých živin. Takže jako nějaký hodně vysoký příjmy vlákniny bych nedoporučovala a snažila bych se asi spíš držet v těch doporučených množstvích, které jsou dělané tak, aby vám to jakoby neuškodilo. Jo, v Čechách se tohle moc asi neřeší, protože většina populace má problém úplně opačný, takže ale určitě jako není dobrý tu vlákninu nějak jako přehánět zase. Jestli už není žádný další dotaz, tak poděkujeme Elišce Salinger moc krát za přednášku. Doufám, že jste se dozvěděli něco nového a doufám, že si užijete zbytek dnešního programu. Takže děkujeme.